Uf, tak, takže co byla ta otázka teda? No, bolavá otázka. Co bude s kreativníma profesema? Co udělá krize s umělci? Jsou to živnostníci, ale nedělají tvrdý biznis. Lepší zůstanou. Hele, No. umělci, no tak umělci nebo tvůrci, nebo jakoby, Tak jako se, neříkejme tomu umělci, říkejme tomu prostě kreativní tvůrci, ať už, kteří se živí tím, co vymýšlí mezi těma ušima a snaží se řešit zákazníkům nějaký problém. Tak samozřejmě zůstanou ty, kteří budou přinášet přidanou hodnotu. A když teď pomineme nějaký problém toho, že jsme teďka zavření na několik měsíců doma, já se obávám, že to nebude na týdny, tak ty rezervy, které si kdo udělal dopředu, jak moc je schopný čerpat, no, to se jo, teď všem jo. ukáže. Státy na celém světě budou teď nějakým způsobem pumpovat zpátky do ekonomiky nějaký peníze. Američanům pošle jejich vláda $1,000 každému, ale tam je to trošku způsobený dvěma věcma. Jednak tím, že nemají jako státní pojištění zdravotní, to se tam bude nějak řešit asi složitě. Zároveň ale potřebují podpořit spotřební ekonomiku. U nás máme nějaký sociální systém. Viděl jsem, že vznikla skupina pro fotografii v karanténě, nebo tak nějak se jmenuje. Kreativci v karanténě. Kreativci v karanténě, já jsem viděl možná fotografové Aha, z tak karanténě, možná, nebo že ještě samostatně, nějaká a jiná. možná i Tohle od kreativci. Davida Tam se řeší Pořavrana. spousta lidí, že si pozastavuje živnost, aby neplatila sociální zdravotní a jde na pracák. Jako to záleží samozřejmě na tom, kolik má člověk rezerv. Tady mimochodem ty rezervy, jo, tady se to krásně ukazuje, že člověk vlastně nemusí jako vyloženě onemocnět nebo něco, ale opravdu přišla taková ta událost tý, Jako to je jako naprosto život je bezprecedentní nejistý. situace. Toto je Tak, to je jedna věc, totální ale mazec, který jasně. nemohl nikdo Ale očekávat. víš co, jo, krize tak nějaké jako byly, tohle ještě jako úplně hodně speciální a tak dále, ale vlastně ukazuje se tady, že ty lidi, kteří opravdu mají ty rezervy za zásoben, a to by ty živnostníci, ty lidi, co prostě podnikají sami na sebe, prostě měli mít a vlastně neměli by se ideálně pouštět do toho podnikání, pokud prostě už ty Ale když rezervy dopředu nemají, nemají. A je samozřejmě, může se i stát, že si neměl zakázky a zrovna to šlo jako blbě a snažíš se to podnikání udržet a prostě zůstaneš najednou zůstaneš prostě v tom, že zrovna ty prachy teďko jako nemáš a teď do toho přijde tahle ta situace, jo. Je to prostě úplně na prdel, Je jo. to, je to tak, no. Jsou teďka v tuhle chvíli nějaký místa, které jsou pořád volné. Jedna rozvážková společnost, která teďka má asi nejspíš ve stovkách nástupcích stovek, jak se to říká, 100 násobcích, a to je to slovo. Ve 100 násobcích nárůst obratu, tak ta teď asi nabírá nejspíš každou ruku, kterou může, která nekýchá, teda respektive kýchání se neprojevuje. Nekašle, nemá teplotu. Jako backup, no co na to říct, no, tak jestli člověk prostě rezervu nemá, jako hele, karanténa je vypsaná v tuhle chvíli do 23. března, to je jenom byrokratická věc. Jestli se nám podaří udržet ty roušky na uzdě a tu věc, jsme v tuhle chvíli 2,5-3 týdny za Itálií, to, co se děje v Itálii, tak jsme prostě od nás oddělený tuhle dobu plus minus. Já to sleduju asi od ledna, jako nějak jsme se připravili u nás. Jediný, co můžete udělat, je mít jídlo. No a jako je to smutná situace, je to tak prostě, no. Je to válka, akorát to není válka proti nepříteli, který má dvě nohy, dvě ruce. Je to virus. Musíme si všichni nějak pomoct. Je to špatný, ale jako není to jednoduchý, no. Já teda jsem viděl ty inzeráty, Olda píše, že nenabírá žádná dovážková služba, jsou tam stovky lidí v řadě o práci. A tak nevím úplně, proč jsou vypsané ty pozice. Já bych skoro řekl, že ta, co rozváží ty nákupy, tak ta asi pořád nabírá. A nebo možná, jaký budou mizet ty lidi na karanténu, tak možná bude nabírat dál, nevím. Nicméně, není to veselá situace. Uvidíme, jak se s náma popere stát. Co Evropská unie, jaký záchranný brzdy, ale no,
Já vlastně ani nevím, jak moc, jako už se Takhle. mluví o nějakých programech Jasně. pro Jo, tak. živnostníky, jsou tady nějaký Zatím úvěry, nejsou. prostě bezúrokový třeba, nebo nějaký jako jiný podpory, který jako můžete asi využít, ono to ještě Dobrá není podle mě poznámka. dokončený. Není to dokončený, jsou vypsaný zatím, co jsme viděli, my jsme to řešili u nás, jsou vypsaný pro firmy, pro střední a menší firmy. Jo, tam se začíná na 500 000 na výrobu nebo něco. A měly být vypsaný něco i pro živnostníky, zatím to není. Uvidíme, pravděpodobně se to objeví. Když tak, možná to budeme sdílet třeba v kreativních kreaturách, takže pokud sledujete skupinu, tak pokud se to objeví, tak to tam zkusím když tak vrazit. Trošku se tomu věnuju, takže i pro naše zákazníky. Jestli něco bude bezúročná půjčka, to samozřejmě znamená, že to budu muset vrátit. Je tady pořád jakoby ten pracák, ale pak jsou nějaké věci pro lidi s dětma, nějaké to opatrování. No, není to veselý, ale jako z dlouhodobého hlediska si myslím, že ty jako lidi, kteří budou chtít být kreativní, tak kreativní zůstanou. Myslím si, že se ty profese jako tak moc neprořežou, ale ta extrémní přesycenost, která byla v některých oborech, ta asi opadne. Já si myslím, protože lidi přijdou na to, že prostě vždycky, co se první osekává, jsou ty zábavný lomeno jako luxusní Takový statky to a navíc, no, takový to navíc, no. Takže prostě teďka nepotřebuješ prostě třeba nutně chodit na masáže, no, jakože si to třeba. dokážeš oželet, protože třeba potřebuješ Nebo ani opravdu, nemůžeš, že jo? V tuhle chvíli no, jasně, ale je to takový jako, risk docela. dobře, tak jo, i kdyby si mohl, tak Nebo k prostě fotografovi, no, zrovna, někdo, kdo když teď jsme jako u těch. nebude mít nějakou dobu příjem, tak prostě spíš bude řešit nájem a jídlo a podobné věci, ty základy a to, co je navíc, to, co je jako to příjemný, nice to have, tak to se osekáš, jo. No, jakýkoliv utrácení a ten konzum možná taky trošku teďko půjde dolů. My nevíme nic prostě, no. V tuhle chvíli musíme No. čekat, musíme doufat, že se to přežene co nejrychleji, že se to nevrátí během několika měsíců. Vím, že ministerstvo zdravotnictví už jako se připravuje na tuhle variantu. Je to prostě bezprecedentní situace, a musíme doufat, že si tak nějak všichni navzájem pomůžeme jeden s druhým. Zároveň mi přijde docela hustý, že vlastně jak lidi, jako, jak kdyby, já nevím, jestli je to dobou, ale že se vlastně poměrně rychle adaptovali, nebo aspoň No v to mé je to, co, bublině. o čem jsme si povídali. To je to, o čem jsme si povídali, že ten člověk prostě, když se dostane do krizové situace, tak prostě je schopný se s tou krizovou situací vypořádat. Člověk je jediný tvor, který žije od těch míst na planetě, kde je největší vedro, po ty, kde je největší zima. Od eskimáků za polárním kruhem po lidí, kteří žijou, co to bylo, Ksiksau, který to byli ty Křováci. křováci, jo, není to nadávka, jsem si nebyl jistý, abych nebyl rasista, Myslím, že tady má jako kmen. tak prostě na té Celky. poušti a byli schopni přežít i v tohle. To je prostě žádný jiný zvíře takhle moc není. Takže tohle je přesně to, co se ukazuje. My se snažíme vyřešit nějaký problém. No. Tak se snažíme všichni makat na tom, aby jsme to zvládli. Jo, ale že Šijeme si prostě roušky a pomáháme si. dobře, tak lidi jsou zavřeni, tak prostě jako nějak jako fungujou. Začal se řešit home office hrozně moc. Začali lidi prostě nějak teda žít digitálně. Začali se řešit roušky. Během pár dní všichni mají roušky. Prostě, i když jako nejsou ke koupení, tak si je prostě začali dělat. Jakože ta adaptace vlastně na tu situaci, která je vlastně dost extrémní, že za našich životů jsme nic podobného vlastně jako nezažili. Teď myslím v tom, že by si měl doporučení typu zůstávat doma, nebo vlastně, on je to jakoby zákaz, ale nebo ty roušky a tak dále, ale vlastně najednou je to takový jako denní chleba, bylo to pár dní, jo, prostě tady u nás teda. Ano, Ale ano. prostě ta situace si to vyžaduje a lidi začali fungovat a to mi přijde minimálně jako pozitivní zpráva. Ale je to samozřejmě neřeší to vaše podnikání, no, tak jako samozřejmě to nejlepší, co asi můžete udělat, pokud máte nějaké rezervy, tak šlápnout asi do toho marketingu, nebo minimálně, jestli teď prostě nic nechodí, tak, nebo se ozvat svým samozřejmě klientům, jestli nepotřebují nějak jako pomoc, jestli teď neřeší i třeba s tou současnou situací, jestli neřeší něco, čím byste jim vy mohli pomoci. Třeba pro ně udělat jako nějakou grafiku nebo něco v návaznosti na to, co teď prostě jako řeší. Potřebují třeba nabrat lidi, nebo naopak něco jiného vyřešit, jakoby, jo? Nevím, jo? Tak zkusit tohle. Samozřejmě pokud to teď nechodí, je to zastavený a máte nějaké rezervy a nemusíte řešit teda jakoby, za co
budete jíst a za co budete mít nájem příští měsíci, když já věřím, že i nějaké jako výjimky, prominutí nebo odsunutí, že se teď jako dá domluvit, protože to samozřejmě padá na všechny. Zkusil bych vždycky se domluvit. No. Určitě vždycky zkuste domluvit, ať se jedná o cokoliv, třeba když pojde o internet prostě, nebo něco takového. Já si myslím, že teď jako lidi budou trochu nastavený, myslím si, že prostě budou nastavený na to, že teď takováhle situace je a prostě se to doplatí později, nebo něco takového, jo. Nebo nějaký splátky, nebo něco takového zkuste. Ale myslím si, že je ta doba, jestli jste aspoň nějak trošku jako v pohodě finančně, máte nějaké rezervy, tak je ta doba na to se sebe vzdělávat, pracovat na svém ať už portfoliu, nebo webu, nebo na nějaký propagaci, nebo na nějakém content marketingu, abyste potom přilákali víc těch jako lidí, nebo přitáhli na sobě víc tu pozornost. Ve chvíli, kdy se začne zase trošku jako sypat ty peníze, jo, u někoho třeba v některých oborech opravdu jako se to nezastaví prostě, jo, jako jsou firmy, jsou obory, které teď jako na tom nejenom vydělávají, jo, ale určitě který se to nějak extra jako nedotýká ta věc, žijou třeba víc v onlineu, lidi teďka v onlineu asi víc žít budou, i když jsem zase slyšel, že třeba vlastně můj kolega pracuje v Albatrosu v digitálních knihách a tam to frčí jako dobře, ale ty, kdo mi to teďko říkal, že se zastavili ty podcasty, že lidi přestali sledovat Dan podcasty. Dan Tržil dneska tady řešil. Poslouchat podcasty, no. Ono je to trošku způsobený, já jsem to řešil s dalšíma tvůrcema. Některým podcastům se propadají poslechy, u některých je to způsobený tím, že dochází k vyšší saturaci na trhu, to znamená, že je těch podcastů víc. Některý se propadají, protože je to ten typ podcastu, který lidi poslouchají právě do té práce, po cestě do práce, do školy, a když teď nejezdí, tak prostě nejezdí, že jo. Některý mají zase nárůst, některý specifický, jsou to většinou ty, kteří se věnují níž těm malinkatým výklenkům, ještě vím, že tam psal někdo, tuším, o rybářském podcastu, který má naopak třeba nárůst. U nás u klekání, my jsme tak nějak pořád na stejnou, to pomaličku rosteme stejným tempem od začátku, ale my jsme fakt taková specifická věc jakási. A jinak, jak jsi říkal, já si myslím, že teďka, pokud je to prostě špatný, tak je potřeba makat na tom portfoliu. Aby toho byl člověk schopný, musí být psychicky v pohodě. Aby byl psychicky v pohodě, musí mít každý den nějaký rytmus, řád. Nemůže si prostě ráno pustit Netflix, první věc, co udělá, když otevře oči, protože pak u toho aspoň já má tendenci skončit až do večera, neudělá vůbec nic. Takže to, co funguje armádě, je potřeba mít drill. I když třeba s někým skypuju, nebo když se chystám do práce, řešili jsme to v těch našich povídáních o tom, jak je to budování těch rituálů, je potřeba se oblíct i do toho hezkého oblečení, i když nikam nejdu, prostě jenom pro ten rytmus toho, že teďka jsem v práci, obleču si to hezčího oblečení a vyslit si ho. Vím, že to zní naprosto psycho, když je člověk sám doma. Se přelít s pyžama, jako. A ano, prostě jako pyžamo po 12 je prostě problém. To jako má vliv na tu psychiku. Když člověk vstane a jako první, co udělá, že si ustele tu postel, tak to má na něj potom ten další, každá další věc, udělá si snídaní, sedne si, dá si jenom určitý čas na to, aby jakože chvíli třeba se něčemu věnoval a pak se pokusí pracovat. A pokusí si pracovat třeba na portfoliu. Jako využijte ten čas, který vám teďka vznikne. Jako jestli nemáte do čeho píchnout, tak se nekopejte do zadku. To je to nejhorší, co teď můžete dělat. Naopak, vy teď potřebujete zabrat, abyste měli něco. Až se to jako trošku nahodí celý, jo, celý ten. Přesně tak. Je potřeba držet si ten rytmus, ví to vojáci, proto se drilluje ta rozborka, zborka těch zbraní, proto jako by jsou jim vygumovávaný v fůzovkách ty mozky, aby byli zvyklí na tyhle ty věci, protože když jsou potom 6 dnů zavření někdy za nějakým šutrem, protože někdo odstřeluje, tak on prostě ví, co má v těch chvílích dělat, on si prostě rozebírá tu zbraň a tomu umožní nemyslet na to, co se děje kolem. Je to složitá situace, pokud máte někdo fakt nějaký špatný myšlenky, viděl jsem nějaký linky, když tak je potom dáme do skupiny. 112, 112 je to naprosto, jsem vyhrazená přímo pro tuhle situaci. 12, nevím, jestli vyloženě jsou schopni tě nasměrovat i na to, že jako by nemáš dobrou náladu. Jako mám pocit, že jo, že by ti měli jakoby nějak, ale zase jako je pravda, že tahle ta linka je tak provařená, že může být hodně zatížená, což je ten problém spíš. Zatím ale jsou i nějaké jako další linky, které můžu volat přímo. A samozřejmě jsou takové jako linky důvěry a tyhle ty nějaké, jako které. Objevily se spousta lidí se snaží navzájem pomáhat. Viděl jsem nějaký psychologi, který nabízí rady zdarma. U nás ve skupině, myslím, že jsme sdíleli, Illegal nabízí nějaký základní poradenství.
Tam se třeba objevilo to, že měla by správně vládat ze zákona jakoby kompenzovat lidem, kterým přišli kvůli tomu nouzovému stavu, mimořádnému, jak se to teď vlastně jmenuje, o nějaký vlastně zakázky, byly jim zrušený akce, které měli naplánovaný, tím myslím, jako, že třeba pořádali. Na to bych ale úplně nespolíhal, protože tam bude dost složitý dokazování toho, co vlastně bude má to nárok. Bude se o to soudit, A bude hlavně to dlouhý. podle mě to bude fungovat tak, že bude vyčleněný nějaký fond, který bude pro všechny a z toho fondu budou potom vyplaceni všem v určitým poměru nějaký peníze. Takže pak ve výsledku třeba jako zůstane těm lidem třeba 3 000, protože prostě to bude fond několika miliard a bude se to muset rozdělit mezi strašný kvanto subjektů. Takže na to bych úplně nespolíhal. Když má člověk čas, tak hele, důležitý je zůstat v klidu psychicky. Psychický klid se zaručí v takovéhle situaci tím, že člověk má drill a jede si podle harmonogramu. Klidně si napsat normálně, fakt jídelníček, klidně si napsat harmonogram na každý den. Samozřejmě je důležitý to potom měnit, oni se objeví věci, že jo, teďka dvakrát nebo třikrát po sobě se nám změnilo, co všechno jsme mohli, nemohli. Ten drill je asi nejdůležitější. Takže drill, makat na sobě, pokud nemám do čeho píchnout. Vím o spoustě lidí, kteří mají naopak práce mnohem víc, lidi, kteří píšou články, dělají recenze nebo dodávají nějaké elektronické služby, tak určitě prostě, pokud je to špatný, snažit se udržet A v pokud je to pohodě. špatný, samozřejmě nějaký vedlejšák jako v něčem úplně jiným, co teďko prostě může někomu pomoct, nebo za co jsou lidi ochotní platit peníze, nebo firmy, nebo prostě kdokoliv, tak samozřejmě Což taky jako teda dává smysl. Nedokážu říct, co je, ale jako třeba pokud člověk chce, může zkusit dobrovolničit, může mu to přinést nějakou psychickou pohodu na nějakou dobu, aby se třeba vyhrabal a pak třeba za pár dnů začít makat na sobě. Já to tady měl jenom dobrou poznámku, jsme řekli, že se bude posouvat vlastně to daňové přiznání, respektive ano. možnost jo. odevzdat. To znamená, že i když byste teďka byli trošku jako vypsychlí z toho, že budete ještě muset platit nějaké jako daně, tak myslím, že do 1. června, Myslím si, že jo, nebo že do 3 měsíce posledního je to června. posunutý. Je to posunutý na 3 měsíce, zatím teda minimálně, jak placení, myslím, tak i podání, ale bacha, nejsem si jistý, jestli to platí i pro lidi, kteří podávají datovou schránku. Možná jo, možná ne, nejsem si jistý, já to podávat budu včas, Já protože si tam myslím, mám já nějakou to taky vratku. budu podávat včas, ale myslím si, že je to daný právě tím, že to musíš platit ty daně a že vlastně i z toho důvodu je to jako odložený. A jestli se nepletu, tak se to ale netýká DPHčka, týká se to jenom daně z příjmu a vlastně toho, co se řeší každý ten rok. Ale fakt teďka to se mění, prostě sledujte to, když tak se to pokusíme ve skupině kreativních kreatur na Facebooku prohodit, aby jsme se k tomu dostali všichni. Tak, ještě jsme tady měli nějaký dotazy. Jo, já to se tady ještě píše, že se věnuje digitální mobě, kolikrát se mi stane, že dřepím nad prázdným plátnem, ale uvítal bych vědět, jak tahat nápady v takové krizi. Jestli se jako nápady a nevíš, co máš dělat, tak my jsme měli i epizody typu osobní projekty nebo podobné věci, kde prostě jsme se bavili o tom, jak vymyslet nebo jak vlastně sestavit nějaký projekt, na kterém chceš pracovat i třeba dlouhodobě. A Ale já mám v podcastu Vaše jméno, vaše značka, jak být kreativní na povel, jeden díl, kde je ten princip toho, jak přistupovat k téhle práci, zmíněnej taky. Ale jako zkusím to tam si myslím, najít že není podcast. ten velký, jako jestli nevíš, co máš malovat, tak to není takový jako velký problém, si myslím, než teď jako vědět, co budeš příští měsíc jíst, no. Protože jako spousta lidí samozřejmě žere. Spousta lidí žije od výplaty k výplatě a ve chvíli, kdy prostě ti vlastně dají neplacen volno, protože není práce, nebo tě fakt jako vlastně i propustí, protože prostě to nejde jako dál, tak co, že jo? Já vlastně nevím, jak rychle tohle se děje u zaměstnanců, myslím, že tam zatím jsou na nějakých jako placených dovolených nebo něčem takovým, jsou na tom 60% stavu příjmu. Ale jakmile jsi živnostník a máš to takhle, jsi v té situaci od výplaty k výplatě, od zakázky faktury, od faktury k faktuře, tak je to samozřejmě špatný. No. Takže Tak, daňový přiznání se poslouvá do 1. července, pokuty za 3měsíční odevzdání budou prominuty, ale toto prominutí se eviduje u finančního úřadu. Hele, prostě pokud je to špatný, tak jako se nedá nic dělat. Důležitý je, že já si myslím, že na to bude nějak nahlíženo a je jako
Myslím si, že se nám tam trošičku pomění ta organizační složka, až tento problém se nějak posune, pokud si teda organizační složka nezajistí, že tam bude na díl. Uvidíme. Jako teď se nedá moc dopředu odhadovat. Důležitý je zůstat psychicky v pohodě, udělat pro to všechno. Pokud je to fakt tak špatný, že si nedokážu pomoct sám, vyhledat odbornou pomoc. Ta pomoc teďka bude nabízená na spoustě míst. Dobrovolníci to dělají, jsou na to i nějaký postupy, i nějaký weby a tak. Googlujte skupiny na Facebooku, na webu jsou různé výzvy a určitě jako věřím, že a teď nevím, jestli i na těch koronavebech jsou nějaký... To nevím, ale já se teďka přiznám, já jsem hodím jeden článek z Masarykovy univerzity, který jsem na toto téma četl od psycholožky, která přímo vyloženě mluvila o tom, jak řešit tenhle ten průšvih, a že to je podobný vlastně tomu, co se děje během války v podstatě, nebo stejný pocity, stejný věci se s náma dějou v tuhle chvíli. Ta nejistota není vůbec randa. A no, důležité je se udržet v pohodě, protože ta psychická pohoda pak samozřejmě ovlivňuje i naše zdraví. Což teďka spánek, jo? Prostě proto ten drill, nečumět do 3 do rána na seriály, chodit spát včas, udělat si rytmus, jako kdybych do té práce chodil. A mě to dělají si, děti, já to nepotřebuji mít plánovaný. I to vylézt asi ven. Občas je ono. Se nadechat a ten sluneční svět, že jo, se říká, že je určitě takový vitamin D jedno z nejlepších antidepresiv taky. To je asi tak jako na místě. Samozřejmě, asi když už teda jdete mezi lidi, tak si prosím vás vemte tu roušku. To je fakt důležitý. Tak, no to rozhodně, na to bych fakt... A ono je to za hodinu to bude povinný pro území celé České republiky, takže to rozhodně bych doporučil nekašlat. A teď se můžete vymlouvat na to, že vám to nařídil prostě Babiš a že už to musíte dělat. My jsme měli dneska souseda, ten povídal, že ty škaredí zlí šéfové v práci ho donutili to nosit, že tu blbost nechce, ale že kvůli těm Taliánům, co mu tam furt jezdí, tak to mít musí nebo co. Tak prostě jako... Hoďte to na někoho jiného, ale noste to. Děláte to pro sebe i pro ostatní. Když je to špatný téma, ale mě kreativně pomáhá zelený list, když si občas fakt dám, tak mám pak úplně super nápady. Zapíšu si to a pak z toho těžím. Divím se, jak jsem to mohl vymyslet. Takže pokud někdo není vyloženě proti. Já bych teď úplně nedoporučil zatěžovat plíce jakýmkoliv materiálem jiným než vzduchem, protože to se může projevit konkrétně ten zelený list zmíněný na imunitě, protože to ovlivňuje spánek. Osobně vyzkoušeno. Ale jinak jako víceméně souhlasím, někdo používá psychoaktivní látky k tomu, aby si dodal inspiraci, ale takhle úplně inspirace nefunguje. V tom podcastu je to zmíněný. Co s tím? Tak. Hele, my streamujeme 3 hodiny. Jo, streamujeme to. Uletěl to hodně rychle, přemýšlím, jestli to potom nějak nenakrajíme, tady ten stream, protože tam byly 3 celky. Jo. To... Máme tady konstantně víceméně stejný počet lidí, naopak přibyli v průběhu času, takže... Bych to neviděl tak černě. Tak hele, ještě, jestli opravdu teď se chcete něco zeptat, tak jako poslední možnost, teď vám dáme třeba minutku napsat dotaz nebo něco a jinak si myslím, že to pomalu zabalíme. Ano, bude na čase jít spát, aby jsme mohli hezky ráno vstát a udělat si ten pěkně denní rytmus. Já mám budíček o 6. No. Nevypnu ho. Tak Tomáš, takže... chceš ještě zareagovat na ty poslední 2 komentáře, anebo... A jestli budou lidi víc pracovat, ne zaměstnanci, nebo budou podnikat, já si myslím, že to záleží na osobních preferencích a na oboru, to se nedá na to odpovědět, ale myslím si, že většina lidí bude chtít mít spíš teďka trošičku víc jistoty, takže třeba spousta podnikatelů skončí a půjde někam pracovat. A ono teda mimochodem před tím, než to začalo, tak jsme měli těch pracovních míst nedostatek, takže je to takový logický vlastně zase nějaký korektivní mechanismus. Na druhou stranu teď máme koronakrizi, ale pak přijde nějaká ekonomická, kdy se bude vyrovnávat to, co se dělo vlastně, to, co museli ty státy zapumpovat. Je to běh na dlouhou trať. Jestli bude masový propouštění, otázka, nevím. Nedokážu na to odpověď, záleží na tom, kdy se nám s ní podaří vypořádat. Takže držme si palce, buďte psychicky v pohodě a adaptujte se na aktuální situaci každý den. To je asi ta největší rada, co můžeme udělat. Ten drill toho denního rytmu je asi nejvíc teďka v situaci, v jaké se nacházíme. Co myslíš? Jo, jo. Pozitivita si myslím, že je na místě i ve chvíli, už kdyby se vám opravdu i stalo to, že byste snad
onemocněli, a teď nemyslím třeba i tím výtečím, ale něčím slabším, tak prostě to teď jako nechcete třeba řešit, tak ta pozitivita přece jenom pomáhá. Jako když nejste ve stresu, tak to tělo se uzdravuje líp a nepropadá do těch nemocí. Samozřejmě může to být těžký v této situaci, ale ani nepomáhá, když lidem okolo sebe jako ten život znepřímňujete, nebo mělo by to být naopak, no, ideálně. Ono je to těžký zůstat třeba pozitivní, ale myslím si, že to bude mít dobrý dopad na vás i na lidi v okolí, no, takže tak. To si myslím, že je jedna z nejdůležitějších věcí, jako fakt se o to snažit a myslet pozitivně, hlavně jako myslet pozitivně. Myslet na to, že to bude dobrý a že jak to zvládnout, to je zase, přesně, jako ono to zase bude dobrý, jasně, že jo, cesty, ale prostě teďka, přesně, no, přesně, musíte najít tu cestu a musíte tak přežít. Ať už jste tak, na tom jakkoliv. To jsme se trošičku neúplně veselé. Měli bychom končit něčím mnohem pozitivnějším, Tomáši. Já třeba už mám ku příkladu skoro dokončený trička, který... Oh, sakra. Na který nikdo nebude mít peníze. Se říká pozitivně. No ne, tak ale taky nějakým způsobem se to jako posouvá, že jo? No a ty jistě budeš mít... Ten web k tomu. Ty podcasty a ty věci. Jo, ty podcasty, no. Já to teď možná ani nebude čas, ale... Ne, pracujem na to, teďka se to prostě to přesunu těch serverů. Se to samozřejmě s těma, oba jsme byli nemocní. Jo, a taky... Napřed mám těma pocit, normálníma nemocma a teď... Mám pocit, že se stala taková věc, že na minulém streamu Tomáš slíbil něco takového, jakože když budeme mít 10 000 odběratelů, tak bude hrát na ukulele na hej. To je streamu. Pravda. To jsem ochotný. Ne, že by třeba, nevím, co bude vidět, samozřejmě, on si může být stát za kamerou, ale prostě bude nahej a bude hrát na ukulele, což si myslím, že... A já budu hrát na klarinet, jo? Ano, říkal jsem, že to je nahej. To hlavní totiž. To je to, čistý jsme začali, já jsem říkal, že jestli má Michal problém s tím, že nechce hrát na klarinet, protože na to má nějaký negativní vzpomínky, tak budiš chápu a říkám proto, abych ho motivoval, že já klidně budu hrát na hej, jestli mu to udělá radost. Já si tak myslím, že jestli budeme mít 10 000 odběratelů, tak já budu hrát na klarinet samozřejmě a ty rozhodně budeš hrát na hej na ukulele. Rozhodně. Já... Takže samozřejmě dávejte palce, protože to pomůže rozšířit mezi lidi a ono to postupně k těm 10 000 třeba dohleze. A nebo sdílejte jak už tu epizodu, tuhle nebo třeba jinou, kterou jste slyšeli, která vám dával smysl. Sdílejte to mezi lidi na sociálních sítích nebo napřímo někomu mailem, messengerem nebo něco takového, když si myslíte, že ta epizoda z toho našeho webu, kde už jich máme skoro 100 těch různých videí různého formátu, tak bude dávat smysl, tak to sdílejte a ať se lidi zaklikávají a těch 10 000 je co nejdřív, protože já už se nemůžu dočkat, až Tomáš bude ty ke svému tělu nahému tisknout to ukulele dřevěný. K čemu jsem se to uvrtal? Ale ty budeš hrát na ten klarinet. A já budu hrát. Za to mi to stojí. No. Tak uvidíme. Hele, takže. Vyčurat? My vám děkujeme, že jste tady byli s náma. Sorry. Pomodlit a spát. A ruce na peřinu, jo? Co vidět. A nešahat na pusu. Tak a roušky až petovem, jo? Tak čus. Tak, ahoj.